Ahojte, Nenekařce, se na vás vítám u další videa a v dnešním videu tady máme speciální 19. díl unboxingu. Dneska je pátek 25. listopadu 2022 a to znamená, že dneska oslavují svoje narozeniny. Sice mám narozeniny až 13. prosince, ale my jsme s rodiči zvyklí vždycky poslední víkend v listopadu ty narozeniny oslavit. Máme tady obrovský dárek, za který moc děkuju, a to zejména mojim rodičům a zdravím do videa. A jdeme si to konečně rozbalit, protože já už jsem zvědavý, co v tom bude. Jdeme na to. Tak, tady začneme. Wow! Wow! Máme tady krabici. Wow! Co v tom bude? Wow! Tak, odděláme to z papíru. Počkejte. Tak, odděláme to z papíru, vydržte chvíli. Tak, jdeme se podívat, co je v té krabici. Wow, wow, co tady máme? Wow, tak to je super, super, děkuju moc. Máme tady Lego City adventní kalendář. Moc děkuju. Mua! Se zvědavě, co je v té praskací folii. Wow! Tak na to jsem zvědavej. Wow! Wow! Máme tady tričko s mojím logem Lékař.cz. Wow! A dokonce tady máme, takhle to vypadá i z druhé strany. Wow! Děkuju moc. Děkuju moc. A poslední, co tady máme, nebo ještě tady máme jednu věc, omlouvám se, to jsem nečekal. Tak, teď máme tady Lego Technik Porsche. Takže moc děkuju. Počkejte, tady ještě vytáhnu tu poslední věc. Tak vám můžu vystavit to Porsche. Tak a poslední věc, co tady máme, mám z druhé strany. Tak, tady je to Porsche. Tak a poslední věc, co tady máme, tak tady máme powerbanka Dronic. Moc děkuju. Bude se mi to hodit na točící talíř. Moc děkuju. Tak. A na závěr dnešního unboxingu tímto bych chtěl poděkovat všem rodičům za krásné dárky a jdeme společně ty narozeniny oslavit.